Tak jo, chlapci. Řeknu vám upřímný názor Černovouse. Vy se ptáte, jestli vám může tenhle kapitán slíbit život plný kořisti, drancování a dobrodružství. Jo, neboť ze všech dobrodruhů, co se plaví v Karibiku, se tenhle řadí mezi ty nejchytřejší. Byly doby, kdy jsem se považoval za toho nejsmrtonosnější postrach těhle moří. Ale tenhle chlap představuje spojení těch skutků, který způsobují problémy a chaos. Viděl jsem ho, jak vymlátil palbu jedný španělský galéry, jako kdyby ho nic nešlo. Bojoval jako ďábel převlečený za člověka. A je pěkně mazaný. Na těch ostrovech zná každou puklinu a trhlinu. Takže jestli pažíte po jeho bohatství a dobrodružství, potom je kapitán Edward Kenway vaším člověkem. Hlavně se ale moc neserte do jeho soukromých věcí. Nebo i tenhle člověk je ověnčený tolika záhadami, že ani já se ho na to nerozumím.